Dneska vám chci představit mého nejpraktičtějšího pomocníka v kuchyni. Co to je? Mlýnek na obily. Tohle úžasný mlýn, na kterém si připravuji úplně všechnu mouku, co doma pečeme a vaříme. Jak pracuje? Vy si vlastně do toho mlýnku nasypete obilovinu nejrůznější. Já tady třeba mám nádhernou červenou pšenici v úžasných pytlíkových obalech, kterou si objednám 3-4 kila a vydržím ji několik týdnů, několik měsíců ve spíšce v chladu. Tato pšenice má v sobě všechny živiny a já ty živiny vlastně nijak nebudu ničit, protože já je připravuji, naruším to obilné zrno až v okamžiku, kdy potřebuji něco péct nebo vařit. Vždycky si připravím jenom přesné množství mouky, které okamžitě spotřebuji. Takže tam nedochází k žádnému času prodlení, kdyby mohlo docházet k poškozování například k žluknutí tuku v té mouce. A všechna ta mouka je celozrnná. Ta hrubost té mouky vlastně jde řídit na jemnější, na hrubější. Je pravda, že v tom běžném kuchyňském vaření se nejčastěji používá to nejjemnější mletí, které pořád je o něco hrubší než průmyslově upravovaná celozrnná mouka. Tam ty mlýny jsou ještě efektivnější. Co je na tom mlýnku ještě dalšího úžasného, a zejména ženy ocení, jsem si naprosto jistá. My ho máme asi 10 roků. A ten mlýnek se ani jedenkrát nepotřebuje čistit, rozebírat, jakkoliv uklízet. Tam jsou uvnitř kameny, které drtí to obilí a vy se k ním vůbec nedostanete. Ten mlýnek ani nejde rozebrat. To je skutečně to přístroj, který jenom sypeme obiloviny a okamžitě nám po zmáčknutí jednoho cuplíku během pár sekund vychází mouka. Vůbec žádná údržba speciální není potřeba, funguje. A je tak jednoduchý, že ho umí používat a používají i naše děti, a to úplně od malička.